Takže já vás zdravím do dalšího videa. Teďkon, dneska ráno jsem tady posekal tuhle louku a vzal jsem na hrabovačku, protože potřebuji vyhrabat trávu z nějakých míst jako pod lesem a tak, aby to dobře schnulo. Tak kde je to pod lesem, tak tam to vyhrábnu ven, protože nechci, aby to bylo nějak mokrý a tak, aby se to potom nemuselo třeba při finálním sušení, aby se to jako nemuselo prostě nějak dávat stranou nebo tak. Že bychom toho sena měli málo, ale mě to štve, když potom tady s tou nahrabovačkou, že potom prostě sáhnete, musíte vynechávat a pak se musíte vracet a dohrabávat to, aby se to odvezlo třeba někam na kompost nebo tak. Takže první to vezmu tady. Tady je taková loučka v lese. Tady nějaký dost napitel přejezd. Mohl jsem to výhorní cestou, ale to je jako už jedno. A tady to potřebuji vyhrabat tady od toho potoka, protože tady jsou stromy, jako hodně stín tady je. Ani to nebudu vlastně rozkládat, ani plachtu nebudu dávat, jenom prostě abych to dostal od těch krajů. Tady to asi obhrábnu celý kolem dokola, protože tady je jako všude to. Takže si to zapnu. Dobrý. Jenom to asi jako pustím to asi jenom, a dám radši dvojku. Jakoby zelenou hmotu jsem s tím hrabal. Takhle. Zelenou hmotu jsem s tím hrabal už, ale ne až takhle jako moc zelenou. Já jsem vzal jako nějaký křový trošku. A jo, ono to bere celkem pěkně. Mohl jsem vzít jako tu jednorotorovou, co máme ještě, pořád tu starou, ale k ní se teďko nedá dostat, protože je v takovým jako, je zadělaná, musel bych odtáhnout vůz. Teď to nějak jako přejedu. Tady rozšířím záběr trošku, ať ještě bych možná mohl, ale tady je to asi jedno. On tady udělaný takovýhle rozvaděč. Já jsem si vlastně tak říkal, že video vlastně z nahrabování ještě nebylo. Můžete vidět tam jak mokrý místo. Tak vlastně ještě nebylo, takže to je to jako premiéra. Je tady udělaný rozvaděč, tam je to vzadu napojený na rychlospojky, protože to potřebuje dva okruhy. Jeden na zvedání, jeden na skládání. Na zvedání tomu stačí jenom tláková hadice jedna. Jo, že se to jako tlakem zvedá, jenom se to samovolně spouští, na rozkládání jsou třeba dvě. Ale je to fajné. Tady někde byl nějaký takový jako klacek, myslím, jestli to dobře pamatuju. Jo, tady na tom místě asi. Už je večer, no večer, 6:30 je. Ještě mám v plánu dojít nahrabat jednu louku, co jsem sekal jako hnedka první. Tady jsem nějak jako vynechal dole a takový kus tady je vynechaný. Jsem když tak dojdu ještě zítra dosekat, to už je jako asi. To je jako nejedno. Jo, vlastně já to jenom nahrábnu a pak to zítra rozhážu normálně obracečkou. To jde vyloženě o to, aby to prostě neleželo úplně v těch krajích, no. Ty kraje jsou potom úplně nepoužitelný. Tady ten krajní řádek úplně brát nechci, protože to jsou samý kopřivy. To jsem posekal v podstatě jenom, aby se ty kopřivy pořád nerozrůstaly dál. Ještě jsem mohl zajet blíž, ale tak to už je teďka jedno.
Jo, akorát tady ten záběr už zase vrátím, abych neměl ty řádky moc velký. No a tohle to nevytočím, ne, se musím otočit tady, no a tohle to je vlastně na této louce už konečná, takže si vypnu náhon. Rozvednu to. Tak. A to by bylo, no. To je celá věra na tom, no, prostě jakrát je to spíš takový otravný, zdlouhavý. A já si takhle po večerech si jezdím, no. Tohle je možná naše nejmenší louka úplně. Nejradši bych to úplně zrušil, protože tady ten spodek je prostě mokrý, který je potok, tady bude rybník nejspíš. Tamhle je druhej, jo, a prostě stojí to tady zaprt ten pozemek. Nebo jako tráva je tu vždycky dobrá, roste tu takový ten bíl, teda ten žlutej, jak se tomu říká. Taká žlutá jedovatá kytka to je. Že to vlastně ani kdyby si sem něco chtělo dát pást, tak to ani nesežerou prostě. Tady to vyhrádnu, tady spod toho lesa ještě. A pak musíme dojet tamhle nahoru. Tady je ta pravá strana, tam jsou nějaký duby, tak spod těch to taky vyndat ven. Bych chtěl trošku přitáhnout náhonová spojka, protože mi přijde nějaký moc malý krok. Takže bych chtěl na trošku přitáhnout a dám zase tohle. Pustím to dolů. To asi můžu to trochu roztáhnout. Dneska sekaný, tak už to zase dost práší. Jenže já to okno mít otevřený musím kvůli těm hadicím. Bych byl z toho nějaký nadšenej, se říct nedá. Tady aspoň budu mít víc místa na točení potom, no, až se budu nahrabovat tady ta louka je na to nahrabování prostě úplně na kokot. Teď nevím, to je zahrada jedný, ale na to asi vezmu fakt potom tu menší, protože na to se mi úplně tady s tou jezdit nechce. Takže já to asi zvednu. Novou spojku jenom. Řádky docela skáčou teda. To je zajímavé. Tak říkám, že jsem to možná mohl i tady pod tím protáhnout, ale tady to většinou bývá suchý dobře. V podstatě to vytahuju z míst, kde vím, že byly loni problémy, tak to z těch míst prostě vytáhnu a je to. Tady roste směska
rach a ječmen. Dávalo se to dost pozdě, takže porost zatím malej, dávalo se to, já nevím, jestli je to 14 dní. Asi. Nahoře byl biopás, se dával, tak ten ještě ani neroste. Takže... A začnu to vyhrabovat asi tady. A dojet úplně úvrať až tamhle nahoru udělám. Patrně to pustit. Já to si nedal rychlost, ale... Mě strašně baví na této nahrabovačce, že si prostě můžu fakt měnit záběr z těch, já nevím, ten rotor, jestli má něco přes, má asi 3 metry, myslím, nechci lhát, něco kolem 3 metrů, dohromady to má záběr asi 6,2, když se to otevře naplno, takže v podstatě já si můžu regulovat ten záběr. Jo, tak třeba, že tady, když se jako nespletu páku zase, tak si tady můžu vlastně trošku srovnat tu úvrať, jako je to spíš takový hraní, ale... No. Já se s tomhle zvednu, takže to tady vynechalo, no nevadí. Tady pod těma stromama není žádná tráva, skoro. Asi můžu jako vyndat úplně, protože tady stejně jako žádná tráva není, takový malinký řádek a to beru vlastně na plný záběr teďko. No a tady už to zase vrátím trochu. Tady už to je zase asi trochu zbytečný, ale už to dělám. Jak je ten hnůj, tak je to tady ta louka dost jako rozbitá. S tím se asi musíme smířit. No, takže vrátíme záběr. Podíváme se, jak to jede za sebou. Dobrý, takhle to bylo. Vypnu náhon a vlastně je hotovo. Proč já dávám meziplyn vlastně, když jdu řadit na 5? No, to je jedno, nevadí. Tady to je ten kus, vždycky
je vždycky na to sekání prostě úplně nejhorší, protože je to strašně členitý, to je ten pozemek. A já to prostě ty členitý pozemky úplně jako nemám v lásce. Protože to je tady dodělávka, jo, je vidět, že jsem prostě musel se sem vracet kvůli pár metrům, že tady byl takový oblouk. To stejný tady ta loučka, jo, nebo tato lenta vlastně taky. Že my máme v podstatě jenom 2 louky, které by nebyly nějaký patvary, jo, protože máme vlastně louku za rybníkem, tak tam vlastně tu letos my nesečem, protože máme sena dost, tak se dohodlo s chlapkem, co vlastní druhou stranu, jakoby tam druhou louku, takže si to poseče celý. Takže to je vlastně čtverec, nebo je to obdélník. A já jsem si úplně neutáhl. To nedělá šavle, no dělá to šavle, no. Tak já je dojdu utáhnout ještě a můžu vám ukázat asi celkově tu soupravu. To je pro tohle všechno. Dejte like, odběr, jestli se vám video líbilo. Dejte se na Instagram, možná budou nějaký streamy, ještě nevím, jak to vymyslím. GoPro mi teď stagnuje, že nechce se mi připojit k mobilu, takže nemůžu streamovat přes GoPro, takže bych musel vymyslet nějaký držák na mobil a tak, ale to se nějak udělá. No, tak si teda mějte a u dalšího videa zatím čau.